You said that we would always be. Without you, I feel lost at sea. Through the darkness, you'd hide with me. Like the wind, we'd be wild and free. You said you'd follow me anywhere. Through your eyes, tell me who. More than you know, yeah, more than you know.
co se tím vybaví, když se řekne slovo tábor? Rodina. Jeden z nejlepších táborů. Nejlepší tábor. Mega epic cute tábor mě napadne. Zábava, jo, chatka číslo 7. Nejlepší zážitek, jak tam Vojta byl ten černý s tím pytlem. Prostě jak jsme se tam hráli. A nějaký ty hrůtky. Jak jsme hodili bazilička. Bazilička? Nejlepší zážitek. Tam bylo úplně nejlepší všechno, ale nejlepší byla ta vodní válka v parku. No, ty chatičky a Míva. Nejvíc mě bavilo hraní těch super táborových her. Já nevím, byly všechny hezký. Nedokážu se vybrat. Nejlepší byly ty balonky ve sněhu. S tím teda písku. Fanfrpal. My jsme hráli v lese. Ta vlajkovaná. Bazenišek. Ty kvílet. Bazéně. A co ty hry? No, ty vejce. Hrálice. A Harry Potter a nejlepší tábor. A... Nejlepší zážitek. Asi naše hlídka. 11 z 10 doporučuje. No, byl to nejlepší tábor. To jsem říct. Doporučujeme. Má tento nejlepší tábor na celém světě. Pět jezdiček. Jo? Tak 12 z 10. No, asi... Já nevím, tak co to. By to bylo strašně super tábor. A asi nejlepší, co jsem jako, když jsem byla. Kde? Tak. Byl dobrý tábor. 1500 milionů. Já jsem tam skoro nikoho neznal. No, mě asi 10 lidí jsem tam znal. Já jsem to moc užil. I vedoucí jsem neznal. A teďka mám všechny rád moc. Moc se miluju. A pojedeš příští rok znova? Jo. Příští rok určitě pojedu. Jo, určitě. Jo. Na kolik procent? Na 1000. Jo. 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 Na kolik procent? Na 100. A maminky nám svěří zase svoje děti? Rádi. Nejdem bez dětí byl úplně skvělej. Uh-huh. Příští rok to bude na... 14 dní. Jo. Ať máme se schátky. A ať jsme po... Já chci jít s Matějem a s Ondrou. A pokoj. Já si myslím, že by ten tábor mohl být delší. Bylo by víc zážitků. Já nevím. Já nevím. Vůbec nevím. Co ti napadne jako první, když se řekne slovo tábor? Hasičský? Čeká na děti.